Vítejte u komentovaných zpráv z vašeho regionu. Dnes zaměřených na vyučování historie. Desítky učitelů, pracovníků muzeí a dalších vzdělávacích institucí ze Spojených států, Kanady, Indie i Evropy se v červenci sešly v Izraeli, aby se téměř 3 týdny zaobírali holokaustem a antisemitismem. Mezinárodní seminář se konal v památníku Yad Vashem. Ten je nejznámějším, nejrozsáhlejším a také nejvýznamnějším památníkem obětí a hrdinů holokaustu na světě. A mezinárodního semináře v památníku Yad Vashem se zúčastnil i Marcel Mahdal, učitel dějepisu z jazykového gymnázia Pavla Tigrida v Ostravě. A před 5 lety také Petr Šimíček, učitel dějepisu z gymnázia Olgy Havlové v Ostravě Porubě. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Ve kterém roce vlastně muzeum Yad Vashem, které seminář organizuje, vzniklo a co všechno v něm najdeme? Tak památník a muzeum Yad Vashem bylo založeno v roce 1953 z rozhodnutí izraelské vlády a když mluvíme o památníku, tak musíme mít na mysli, že je to instituce, která plní zároveň několik funkcí. Ten památník je opravdu zasvěcen především období genocidy židů za druhé světové války, holokaustu. Jsou v něm muzeální expozice, jak mohou diváci vidět, tak také nejrůznější památníky, jedinečné, které připomínají určitá údobí z dějin židovské novodobé historie a především z období té druhé světové války. Ale zároveň památník Yad Vashem je také institucí archivního charakteru. Je to v podstatě jeden z největších archivů na světě, který zhromažďuje dokumenty, prameny, textové, fotografické k dějinám holokaustu a zároveň také je to instituce vzdělávací. To znamená, že se v Yad Vashem pravidelně organizují také vzdělávací programy pro učitele z celého světa. Jenom pro učitele? Ne. To vzdělávací centrum dneska vlastně tvoří podstatnou část té činnosti muzea Yad Vashem. Vlastně poprvé v historii po dlouhé době, kdy tam byli ředitelé přeživší holokaustu, tak poprvé od té doby se dostal na místo vedoucího člověk, který holokaust nezažil. A přesto, nebo právě proto, akcentuje tu vzdělávací a výchovnou činnost o to více. Takže vlastně to vzdělávací centrum tvoří podstatnou část toho muzea a organizuje vzdělávání nejenom žáků a studentů, ale také učitelů z Izraele, ale z okolí i z ostatních států. A dokonce, což bylo pro mě velmi zvláštní, jsme tam mohli potkávat v tom vzdělávacím centru také delegace a návštěvy z armády a z policie. Pojďme se na chvíli zastavit u toho letošního semináře. Co všechno bylo na programu? Co vám ten seminář dal? Ten seminář byl unikátní v tom, že byl mezinárodní a že byl velkého rozsahu. Zúčastnilo se ho vlastně 42 účastníků, nejvíce ze Spojených států amerických v počtu 17, dále pak 16 kanadských učitelů a vlastně ale nebyli to jenom učitelé, ale byli to také pracovníci různých muzeí, institucí, jako například Washingtonské muzeum holokaustu nebo další vzdělávací instituce. Dále tam byli zástupci evropských zemích, jako například Slovenska, Polska, Srbska, Makedonie, ale také z Indie. A ta možnost potkat lidi, učitele, kteří se vlastně zaobírají stejným tématem, byla ohromně pozbuzující. I když to byl nabitý program, bylo tam spoustu seminářů, tak to bylo obrovský způsobem přínosné a nabíjející energeticky. Nakolik se třeba ty názory učitelů a odborníků z amerického kontinentu a z Evropy střetávají? Jsou tam třeba věci, ve kterých není na všechno stejný názor? A narážím třeba i na problematiku popíračství holokaustu. Je poměrně známo, že popírači poměrně často využívají amerických domén, protože ve Spojených státech vzhledem k velmi otevřené demokratické společnosti není problém, aby tam někdo tyto myšlenky po internetu veřejně šířil. Přestože tam vlastně bylo velké množství Američanů a Kanaďanů z různých institucí, ze středních škol, ale i základních, z muzeí, ze vzdělávání,
vzdělávacích institucí. Bylo zajímavé tam pozorovat, že vlastně byly také různého náboženského vyznání. Byli tam katolíci, protestanté, samotní židé. A bylo zajímavé sledovat ani ne tak rozdílné reakce, ale jako spíš v tom to, že jsme se vlastně shodli na tom, že holokaust má své pevné místo ve vzdělání a naopak také prohlubování těch vědomostí holokaustu tvoří podstatnou důležitou část. Takže místo nějakých rozporů jsme nacházeli velkou shodu. Petře, proč je vůbec důležité se ve výuce dějepisu k holokaustu potažmo ke kořenům antisemitismu a antijudaismu vracet? Tak zřejmě proto, že to téma antisemitismu, problém antisemitismu a už si naznačila, že popírání holokaustu je neustále jaksi živé, protože v určitých extrémně laděných nebo extremistických politických hnutích nebo uskupeních se znovu vracejí určité mýty nebo stereotypy právě antisemitské. Takže právě proto to vzdělávání by mělo tady tomu jistým způsobem předcházet. Obecně se dá říct, že vůbec porozumí těm moderním dějinám, a teď neberu jenom holokaust, ale myslím určitým fenoménům a jevům, které se odehrávaly především v tom 20. století. Výuka o těchto věcech znamená jakousi sebeobranu, dá se říci, kultivovaných lidí nebo společnosti před jakousi právě infekcí černobílým viděním světa zjednodušeným, které v jistém bodě vývoje společnosti, kdy dojde třeba k nějaké hluboké společenské krizi, může vyvolat právě jakési velmi podobné události, kterých jsme byli svědky právě třeba v době před druhou světovou válkou v nacistickém Německu nebo ve fašistické Itálii nebo někde jinde. To znamená, že toto vzdělávání, jak už říkám, by mělo právě prohloubit jako toleranci určitě mezi mladými lidmi navzájem, toleranci k nějaké jinakosti, ať už náboženské nebo rasové, to je celkem jedno, jak se to bere, ale proto si myslím, že i Jad Vašem postavil ty vzdělávací programy i na tom, že svolává právě třeba studenty nebo učitele z jiných zemí, aby navzájem se třeba inspirovali a představili si navzájem, jakou formou třeba nebo jakými metodami právě v té výuce postupují. Už tady padlo, že Jad Vašem vznikl v roce 1953, to je 8 let po druhé světové válce, po jejím konci. Není to třeba taky otázkou, jestli my nemáme ještě trochu dluh k naší totalitní minulosti, je víc než 20 let po sametové revoluci, muzeum totality stále nemáme? No to je velice ostudné, dá se říci, a je to svědectvím toho, nakolik se naše společnost nevyrovnala s minulostí. To, jak se přistupuje k určitým traumatickým momentům našich národních dějin, tak to by se dalo spíše pojmenovat jako mlčení, které, nebo spíše takové přešlapávání, mlčení, zamlčování nebo mlžení, ale zkrátka otevřená reflexe té totalitní doby u nás v Československu, a to myslím jak nacistickou okupaci, tak ale potom také tu dlouhou dobu komunistické totality, tak to naše společnost bohužel ještě neprošla jaksi v důsledku, což určitě není příliš dobré a musí se to měnit. Pánové, vám oběma děkuji, že jste si dnes udělali čas. Více se do dnešních událostí v Regionech Plus nevleze. Další informace o památníku Jad Vašem i o semináři najdete na webových stránkách moderní dějiny.cz a diskutovat o tématu můžete i na našem facebookovém profilu Události Ostrava. Mějte se pěkně.